Máte raději oblek nebo tepláky? Tepláky. Jak se udržujete v kondici? Během a každý den cvičím. Co vám pomáhá na smutek? Čokoláda. Co vám imponuje na ženách? Krásné ruce a oči. A čím umíte ženy okouzlit? Nejvíce svýma vtipama a myslím si takovou dokonalou směsicí šarmantnosti a takového trošku zastudlého pubertáctví. Je horší nevěra nebo politická zrada? Podle mě nevěra. Jaké máte zlozvyky? No, velmi často třeba po večerech jím, takže chodím k ledničce a koukám, co bych tam mohl sníst, tak to si myslím, že je takový velikánský zlozvyk řady mužů mého věku. Dovolená, na kterou nejraději vzpomínáte? Dovolená, no tak zažil jsem spoustu komických dovolených, ale taková jedna skvělá dovolená, tak to byla asi na Maltě, kdy jsem tam byl s dětma a zažili jsme spoustu zajímavých situací. A co nejraději jíte? Nejraději těstoviny. Jahody se šlehačko nebo se šampaňským? Se šampaňským. Za co rád utrácíte? Strašně rád utrácím za sluneční brejle. Co se nedá za peníze koupit? Láska, život a zdraví. Moto, které vás provází životem? Člověk by měl věřit ve vítězství, aby vítězství uvěřilo v něho. Na co byste se zeptal vy mě? Na to, jak se vám jelo po Praze, když je Praha teďka volná. No, bylo to pořád hrozné. Díky za rozhovor. Já také děkuji.